Tak, dneska si tady povíme něco o poštovních schránkách v OSM. Já se budu snažit to projet hodně rychle, protože jsme hned ráno nabrali zpoždění, tak ať tady nekecáme zbytečně moc. Tak, poštovní schránky v OSM je taková zajímavá záležitost, která začala v podstatě zrovna tady v Brně na základě toho, že se dělali nějaký jednání s magistrátem v Brně a jedna z ideí byla potom, jak dostat poštovní schránky do databáze. Ta záležitost, úvodem je třeba říct, že ta záležitost není úplně tak jednoduchá, přestože data jsou k dispozici, protože v OSM sice si každý může mapovat co chce, ale data tam nahrávat nemůžeme, jaká chceme. Takže je tam nutné si vždycky získat souhlas s tou databází, což se nám podařilo od České pošty relativně bezbolestně. A pak taky projednat to, co vlastně chceme kde dělat. Co se ukázalo skoro jako větší problém u těch dat České pošty je, že ty data jsou kvalitní. Skoro jsou kvalitní, tak si to asi řekněme. Takže popojedeme znova zpátky k tomu začátku, kdy vlastně my jsme chtěli od magistrátu Brno nějaký data tady a samozřejmě jedna z prvních otázek padla, co za to. Že jo, takže jedna z těch ideí, co byla, co bychom jim za to mohli poskytnout, bylo zmapování poštovních schránek. Jak už jsem řekla, k těm datům České pošty se bez problému dá dostat. To je jedna z mála státních institucí snad, která ty data zveřejňuje pravidelně. A když jsme se do nich podívali, tak na začátku jsme z toho moc nadšení nebyli. Protože Česká pošta sice má zmapovanou každou jednotlivou schránku v tom souboru, ale ty údaje, který k tomu zveřejňuje, jsou takový proměnlivý. Místy je schránka označená způsobem, to je schránka v horní dolní a tím celá informace skončí. Měli jsme dokonce i jednu informaci, kde jediný určení té schránky bylo někde na křižovatce, nebo co to bylo. A jako bez toho, že by nám prozradili, kde se vůbec ta křižovatka nachází. Ale takže jsme na začátku řekli, že to určitě v žádném případě nepůjde. Pak samozřejmě já jsem z neznalosti toho, že to nepůjde, tak jsem udělala pokus v Českých Budějovicích a zjistila jsem, že zase přestože tady je pomlouvám, tak ona ta Česká pošta ty data nemá úplně špatná. Oni mají tak jako zakódovaný svým způsobem, kdy ta informace vychází na každém depu v podstatě od pošťáka, který si to někde na kus papíru poznamenal, kam má chodit nebo zajet. A tu kvalitu zlepšují až postupně. Jo? Takže když jsme začali potom, tak tadyhle je vidět, tadyhle na takovýmhle krásným webu nám každý měsíc, vždycky prvního někdy popolední, když se jim tam ajťák probudí, tak nám tam nahrajou nový data. Je to opravdu jako ručním nahráním, protože ty údaje se tam objevují v různé hodiny. Jo, to zkrátka po obědě někdy. A jenom v pracovní dny, ano. Tadyhle vlastně k tomu rozkódování těch umístění je to úplně jednoduchý, protože zase Česká pošta se chová v tomhletom logicky. Jo. Nemají tu logiku v moc věcech, ale zrovna v tom, kam strkají poštovní schránky, ta logika v podstatě je poměrně slušná, protože pokud se třeba chci podívat, kde je schránka v nějaké obci, kde vím jenom, že tam v té obci je,
tak mi stačí projít pár takových konkrétních míst. Jo, podívám se na zastávku, podívám se před kostel nebo před kapli, podívám se před samoobsluhu a před hospodu. Když to nenajdu ani v jednom z těch míst, tak se podívám ještě před hasičskou zbrojnici. A v poslední době se podívám, kde mají zrovna obecní úřad. No, víc těch míst v té obci prostě není. A taky jsme narazili na to, že ty poštovní schránky sami o sobě sice mají nějaké bližší určení, ale v tom souboru nebyla veškerá žádná reference těch schránek. To znamená, že vlastně tam byla jenom adresa a k tomu doba výběru. Nic jiného. Tadyhle vlastně je vidět, nebo není vidět, podle toho, co z toho vykoukáte, že tadyhle ten štítek, který oni mají vlastně, tak ten obsahuje na každý jednotlivý té schránce dobu výběru. A dokonce tam obsahuje takové informace, jako kterýho depa se to zrovna týká, kdo to vybírá jako telefon na osobu, která se o to stará. Takže Česká pošta těch informací má poměrně dost. Co já jsem narazila, tak ty informace má na těch schránkách má vždycky aktuální. Takže opravdu oni, když udělají změnu, tak zkrátka tam nějaký zoufalec musí dojet a vyměnit tyhle ty štítky. Musí z toho mít radost pošťáci třeba zrovna u nás v Českých Budějovicích, protože tam cvičně prostě to repo jednou za měsíc, za dva měsíce přeháže doby výběru. Jo, a přehazují to stylem, jako vybíráme ve 8, vybíráme ve 8.15, vybíráme zase zpátky ve 8. A kdykoliv tohle to udělali, a já jsem prošla okolo pár schránek, který mám po okolí, tak vždycky tam ten štítek byl jako přehozený. Tadyhle vlastně je vidět ty depa, který vlastně jsem takhle prošla některé ty schránky, jak tam uvádějí ty informace. Tadyhle zrovna je vidět depo Jindřichův Hradec, vybírá v 10 hodin. Tohle je někde ze Šumavy, takže dodej na Volary, která vybírá tuhletu schránku. Tadyhle je vidět vlastně číslo té schránky, schránka číslo 122. My teďkon v OpenStreetMap používáme jako referenci toho čísla, na tom jsme se shodli. Vždycky to směrovací číslo té dodajny, který tam je, plus to číslo schránky, protože taky na začátku to vypadalo nadějně, schránka má číslo, tak začneme používat číslo schránky a ono bohužel je to číslo schránky na depu jenom. Tak, tadyhle já ještě se podívám. Tak. Z toho, že ty data si se zpracovává každý depo samostatně, tak z toho taky vyplývá to, že ty informace, které oni zveřejňují, vypadají na každém depu malinko jinak a hlavně na každém depu mají různou kvalitu. Jo. Když se podíváte na celý ten soubor, tak zjistíte, že některé schránky mají přesné umístění, včetně pozice. Jestli je ta pozice správně nebo není, to už je zase druhá věc. Některé ty schránky mají přesnou adresu, takže se zdá, že pozici mají taky. Ovšem ta přesná adresa je občas nejbližší barák, který taky ale může znamenat, že ta schránka není před barákem, ale že je přes náměstí. Jo. Takže jako to, že vám Česká pošta prozradí, kde se ta schránka nachází, ještě neznamená, že vy si vezmete adresu, vyrazíte na místo a na místě zkrátka dorazíte těsně před. Jo. Občas se stává, a pořád ještě v těch datech to tak je, že ta adresa, oni ji tam uvádí tak jako ještě v několika polích, a že třeba ani nesouvisí ty jejich vlastní údaje, které tam uvedou. Jo?
Jedna z těch adres je správná, druhá není. Nebo uvedou adresu a přitom jí tu schránku nasměřujou třeba do jiný vsi. Jo. To jako ty informace přes tu dobu, co jsme tam dávali, tak se nedají úplně brát jako, že by se dali nahrát tak, jak jsou. Tadykle s tím se spojuje ještě další věc, že my jsme řekli, že a dohodli jsme se s tou Českou poštou, že nám do toho souboru ty reference přidají. Oni zase vyšli vstříc, přidali je, ale patrně nepochopili, k čemu my jsme je tam chtěli, protože nám taky už dvakrát udělali, že bez varování prostě udělali reorganizaci na depu. A najednou my jsme koukali a jako třeba zrovna tady v Brně přečíslovali schránky. Takže my jsme si chválili, že nám schránka číslo 1, že ji máme určenou, že ji máme aktuální, že víme, kde je. No a najednou schránka číslo 1 se objevila na druhém konci Brna. Tak, převezli jenom tu cedulku. Tak, ještě v té nepřesnosti pořád ještě nám zůstávají takové záležitosti, že ta pošta, oni ten soubor mají vedený ne jako jedna schránka a údaje k ní, ale jedna doba výběru vlastně na tom místě a vlastně po řádcích. Takže na první pohled není vidět ani to, že se občas jim stane, že mají označenou jednu a tu též schránku pod dvěma číslama. No, to už zůstávají spíš jenom takové výjimky, ale pořád ještě prostě existují schránky, kdy když se podíváte na místě, je tam schránka jedna a najednou zjistíte, že jedna adresa ji určuje, jako že to je před muzeem, a druhá ji určuje adresou jako na to samé místo. Jestli můžeme. Dobrý. Jo. Nebo potom taky další problém těch dat té České pošty je, že používají místní názvy, jo, který jsou jasný tomu pošťákovi. Patrně si to jako mezi sebou předávají, když jim tam nastoupí někdo novej. Ale jako určení schránky stylem před potravinama, když potraviny už tam 15 let nejsou, je taky takový jako docela zvláštní. Jo. A dokonce ty potraviny byly někde v nějakým rodinném baráku, takže jako ani když jste na místě, tak pokud tam neulovíte někoho místního a nějakého pamětníka, který ví, že tam kdysi nějaké potraviny byly, tak se prostě nedoptáte toho, kde hledat. Tak. Tadykle jsou vidět vlastně ty změny těch dep, kdy vlastně pošta dělala nějaký reorganizace, takže my jsme tady měli vlastně tadyhle na těch depech se nám ukazovaly schránky, ty byly už i v datech a najednou pošta nám je prostě přešoupila někam jinam. Tak, tadyhle to přijedeme. A teď, co se v současné době děje při zadávání schránek? Můžeme používat několik jako nápomocných věcí. Jedno z toho je tadyhle Marianovo program nebo internetové stránky, to Importer, který vlastně nahrává ty data a zobrazuje je, aby ten, kdo má zájem, se mohl podívat, kde ještě má, co chybí nebo je nepřesný a mohl to na místě zkontrolovat. Nebo potom mě pro aktualizaci pomáhají importní skripty, který jsem jako správný nejajťák zase našla od někoho a jenom se mi upravila. Potom taky zrovna z toho Poimporteru je možný se stáhnout prostě soubor a místo toho, aby člověk dohledával někde nějaký kešky, tak
si může udělat bojovku a může dohledávat ty chybějící schránky, které nám kde chybí. Tady se musíme skoro pochválit, protože tohle to jsou informace, které máme z toho po importeru a vypadá to, že jsme za polovinou těch schránek, který bychom do OSM potřebovali dostat. Docela povzbudivý je, že tam máme špatných informací minimum, jako v poměru k těm datům. Tady se můžeme podívat, jak to vypadá, když se člověk podívá tady v teste nástroj na nějaké místo na mapě. Tyhle ty krásně zelené schránky říkají, že se nám podařilo ji identifikovat, máme ji v datech a máme ji v datech, včetně všech informací, které bychom tam chtěli dostat. Tadykle nám svítí jedna červená zrovna, kdy Česká pošta nám říká, že tam ta schránka existuje, vybírá ji každý pracovní den od pondělí do pátku, akorát nám schází v datech, respektive v nějakém okruhu, já nevím, na jak dlouho se, asi 100 metrů, se prostě nenašla v datech žádná poštovní schránka. Tadykle se můžeme podívat, jak to vypadá, když se podíváme na konkrétní schránku. Tadykle já jsem vytáhla jednu konkrétní, to jsou tadykle ty Vlkovice, blízko Lišová, vybírá depo České Budějovice, to je jedno z největších dep jako na počet schránek. Jsou rozlezlí pruhem po celých jižních Čechách. Tadykle je vidět i ty informace, které k tomu uvádí. Netuším, jak moc aktuální, protože to je fotka někdy z loňského roku. Takhle potom nám vypadá ta schránka v OpenStreetMap. No a tohle to je vlastně její vlastní umístění. Opět, jak jsem říkala, jedno z těch typických, prostě zastávka. Tadykle ty schránky, které jsou nacpané vevnitř v zastávce, tak ty mají jednu nevýhodu, ty se nedají zmapovat na dálku. Tam člověk opravdu musí projet, protože tadykle v tom případě teda ne. Když už oni ví, tak tohleto není moje fotka, tady musím přiznat, tohleto je vzaný z panoramy, kdy vlastně takhle nám to ukazuje obrázek té zastávky. Zastávka vypadá pořád stejně, ani není natřená, ale zkrátka takhle se nám to podařilo. U těch aktualizací, které dělám každý měsíc, nebo se aspoň snažím o to, aby se tam dali každý měsíc, tak se dělá několik kroků. Jednak se doplňují údaje k poštovním schránkám, který zadají lidi do mapy jen tak. To znamená, že pokud zadají schránku stylem tady je poštovní schránka a dají ji tam se správným tagem, tak já potom, pokud ji najdu v nějakým bližším nebo vzdálenějším okolí, tak k ní doplním údaje. Dělá se tam několik kontrol, protože třeba a tu vzdálenost, na kterou já tu schránku hledám, tak ta je proměnlivá podle toho, jestli všechny ty schránky toho depa mají třeba souřadnice, nebo už je všechny máme nahraný a jenom nám nějaký schází, tak beru jako větší okolí, protože vycházím z toho, že když máme informace o všech schránkách, tak ta jedna chybějící, zkrátka i když je půl kilometru daleko, takže je to zrovna ona. No. Zatímco u všech ostatních je to omezený taky na těch 100 metrů. Pak se dělá každý měsíc aktualizace té doby výběru. To znamená, že se podchycují ty změny, kdy pošta se rozhodla, že svoz zkrátka přeloží na někdy jindy. A co se ukazuje jako největší problém je, že ta pošta v tom souboru neukazuje, k
který schránky ruší a který schránky jenom dočasně neobsluhuje. Jo, ten soubor to je seznam v podstatě aktuálně obsluhovaných schránek. Ty schránky můžou být na místě, akorát je třeba blízko stavba nebo se k ní z nějakého důvodu nedá dostat, tak oni tu schránku z toho souboru vyhodí, přestanou ji, já nevím, na 14 dní obsluhovat a příští měsíc už zase normálně funguje. Nebo takový ty, co bývají na obecních úřadech, tak se dělá nová fasáda obecního úřadu, schránku sejmou, dodělá se fasáda, znovu ji tam nandají. Tak. Tadyhle vlastně jsou vidět nějaké kontroly, které já dělám úplně na samém začátku, a to je, že se dívám, co změnilo mezi těma dvěma souborama. No, protože tím jejich referencím není možný zas tak úplně věřit, takže já hledám jenom, který schránky opravdu mezi těma dvěma souborama se změnily. Tadyhle je vidět, to jsou informace ze října, protože ten update novej byl včera, takže tadyhle, že tam přibylo 13 schránek, což nejsou nové schránky, ale to jsou zrovna ty, který jako znova začaly obsluhovat. No. Protože nevím o jediný schránce za poslední asi 2 roky, kterou by jako nově pošta zřídila. Naopak poměrně aktivně je ruší. Úbytky, tadyhle je 59 schránek. Jestli zrušili všech 59, nebo jestli jako těch 59 se objeví někde v průběhu příštího roku, to jako je na každém, co si tipne. Tady je vidět ty pohyby, co oni dělají, takže tadyhle u těch schránek vlastně změnili doby výběru. Tady to vypadá, že to jedno depo standardně nastavili všude na 8 hodinu ranní. Když jsem se dívala včera, co udělali se schránkama jako v novém měsíci, tak tenhle ten vtip, že jako všechny schránky na depu papírově vybírají v jednu a tu samou hodinu, tak ten je tam znova. Tak a tady už se můžeme podívat a můžeme se pochlubit. Tady je dokonce i vidět, jak moc je kdo kde aktivní, protože tohleto jsou poštovní schránky, které nám ukazují data v OpenStreetMap. Ovšem nevěřím tomu, že přestože tadyhle je Šumava, takže tam není jediná schránka. Jo. To též vlastně, když se dostanete do určitých území, třeba i blízko Plzně, tak zjistíte, že papírově prostě to je v území nikoho, tam pošta nefunguje. Jestli se můžeme... Já bych řekla, že to tady kletím uzavřeme, že jako se pochlubíme, že jsme docela pilní. Pracujeme na tom asi 2 roky, takže odhadem, nevím, jak moc se teďkon tomu, kdo bude věnovat, protože ono je totiž i vidět kde kdo jako pracoval. Jo? Protože tadyhle je ten začátek v tom Brně, kdy se to tam naběhlo hodně rychle. Pak třeba já se pohybuju v těch jižních Čechách, takže ty taky jako se rozlejzají. Teď už mám sice větší problém, protože v jižních Čechách nebo specificky na tom depu v Českých Budějovicích mi schází asi 3 schránky a z toho okolo jedné musím chodit každý den. No. Nenašla jsem ji, takže budu muset vznést dotaz na poštu, aby mi to prozradili. Furt jsem si to nechávala jako takovou bojovku, že to musím najít prostě. A pak jsou dvě takové, protože já jsem jako to, co jsem vždycky nemohla dohledat, tak jsem nastartovala své dvoukolové kolo a vyrazila jsem na cyklový let. Bohužel ty poslední dvě, ty už mám dost daleko, tam se mi moc nechce. Tak a no a pak tu máme tadyhle vlastně Prahu a okolí plus třeba některé schránky se dají, i když by se asi nemělo, tak se dají zkontrolovat jejich pozice, když si je typnu,
podle panorámy. Jo, se podívám, jestli náhodou nám jí seznam nevyfotil. Jo, bohužel jako taky není možné tomu věřit na 100%, protože už třeba v těch Budějovicích seznam nám ji vyfotí a schránku nám zákon schválnosti tomu tak chce za týden v tendaji z jednoho místa na druhý. Můžeme nahlas? Nebo? Panoramě, tak jako nemáme to na papíře, ale loni na Sopmu říkali chlapci ze seznamu, že jako to používáte panoramu. Takže neoficiální souhlas k mapování s pomocí panoramy je, ale jako papír je papír a to nemáme. No, takže teďkon, kdyby náhodou někdo měl náladu, nechtělo se mu na nějakou dlouhou turistickou trasu, tak se může podívat za rohem, jestli tam někde náhodou nemá schránku. Je to náhodou dobrý, protože ta schránka bude se hledat líp než ta keška. Je podstatně líp vidět. Tak, nějaký dotazy k tomu jen? Nějaká automatická aktualizace těch dat, hlavně výběru, doby výběru? No, ty automatizace se dělají. Dělám je každý měsíc, tak jako když si vzpomenu. Bohužel vzhledem k tomu, že donedávna jako nebylo možné těm referencím moc věřit, tak to představuje poměrně dost, nechci říct ruční práce, ale prostě každý ty změny, které vyjedou, tak je nutný zkontrolovat. Jo. Protože stává se, jedna, která je problém, že nemáme zachycené všechny schránky, takže já potom porovnávám podle vzdálenosti a stává se, že občas to nabere schránku vedlejší. Jo. Nebo zásadní problém jsou schránky před poštama, třeba zrovna tady v Brně, že před poštou jsou 4-5 schránek a v ty troše smůly každá ta schránka má jinou dobu výběru. Takže když dělám jako porovnání, tak musím hledat, jestli náhodou, když to na mě zakřičelo, že se změnila doba výběru, tak jestli to náhodou tentokrát se nenabralo křížem přes sebe. Jo. Aby se ty změny nedělaly jako úplně, abych zkrátka každý měsíc ty schránky nestěhovala, abych neříkala každý měsíc, že jako jednička není tahle, ale ta vedle. Jo. Takže jako dělají se ty aktualizace, dělají se tam aktualizace v několika krocích a to, že jednak se dělají aktualizace, takhle úplně na začátku se naberou data z OpenStreetMap pro všechny schránky, které jsou označené jako, že je to poštovní schránka. Malinko je u toho problém ten, že jako poštovní schránka míváme označený i třeba takový ty výběrní místa, co má Alza, nebo míváme označený jako poštovní schránky modré. Jo? Což není poštovní schránka pro vhození dopisu, ale poštovní schránka, která fungovala dřív tak, že tam pošťákům rozvezli dopisy, když měli větší obvod někde na sídlišti, aby nemuseli táhnout všechno. Jo? Takže oni dostali na poště, nabrali dopisy, roznesli je a když měli prázdno, tak aby se nemuseli vracet na poštu, tak si došli do téhletý modré schránky a tam si jako nabrali další dávku. Teď na ně, co já vím, v Českých Budějovicích třeba pošta už není tak hodná, takže tahají, to jsou soumaři, jo, to jako poštovní kolo, když jsem viděla, tak to je záležitost prostě několika desítek kilogramů, kdy mají navařený prostě tašky a tahnou to všechno přes celé město, takže tyhle ty modrý schránky jim tam přestaly fungovat. Ale my je zkrátka máme, někdo přijde, vidí krabici a zmapuje krabici. Jo. No, takže to je jedna věc, že já natáhnu tady ty schránky, podívám se, jestli náhodou prostě někde se to nespárovalo, podle toho doplním ty reference a doby výběru.
Zároveň se tam dělá vlastně ta aktualizace té doby výběru a zároveň se dělá to, že tadyhle proto, aby mi to dobře fungovalo, tak já ty schránky, který pošta už jako nepřiznává, tak já je nemažu. Já je tam dávám jako vypnutý v podstatě. A každý měsíc se vždycky podívám, jestli náhodou v tomhle souboru těch vypnutých schránek zase není něco, co ta pošta znova zaktivovala. Jo? Takže v tomhle se ty aktualizace dělají. Bohužel zase to záleží na tom, dobře fungují ty aktualizace na depech, který máme zmapovaný hodně. Jo. Kde to funguje míň, kde bývá problém, jsou ty depa, kde máme zmapovaný 4-5 schránek a přitom jich je tam 50. Protože jak se musí brát to malý okolí, tak ta pošta tu schránku určuje, ale poměrně velkoryse. Jo. Takže oni jako určí adresu. U vesnic je to jenom prostředek vesnice, ale přitom ta schránka může být, já nevím, o 500, o 800 metrů dál. Takže ačkoliv třeba ji máme v těch datech, já ji mám i v tom souboru, tak pokud se to zkrátka nesejde, pokud je to víc jak těch 100 metrů, pokud je málo zmapovaný depo, tak se to nemá podle čeho vzít, protože nemám odvahu na to prostě říct, že pokud je to vesnice, tak jako berme to velkoryse. Ještě něco, nebo to zavřem? Já bych možná zkusil ještě na to reagovat. Pro mě osobně ten celý projekt je svým způsobem, já ho vnímám jako trochu zlomovej nebo strašně důležitý pro OSM, protože to je první projekt toho typu, kdy přebíráme ve velkém množství nějaký data, zkvalitňujeme je a vlastně nabízíme zpátky. Jo? A je to vlastně příklad toho, jak se i pro nás zkušenost, že klíčovým elementem v těch datech je ref, je nějaký jeden konkrétní spojující prvek, který využijeme my, využije to ten náš partner a kdykoliv v budoucnu budeme chtít pracovat s jakýmikoliv daty od někoho, s tím, že mu je budeme vracet, protože chceme, aby si je od nás bral, aby on je měl kvalitní a zase aby nám je nabízel, tak potřebujeme vědět, že ten ref je absolutně klíčový a vlastně, co je poznatek, v momentě, kdy s kýmkoliv mluvíme o těch jeho datech, tak nejenom, prosím vás, můžeme si je vzít, ale pojďme se domluvit na tom, že bude existovat nějaký ten klíčový prvek, ten ref, a pojďme se domluvit na tom, jakým způsobem si je budeme vlastně ty hladiny těch dat vyrovnávat. Jo? A pro nás to jako je skvělý, jako tady tohleto obrovská hračka, kdy jako vidíme, jak ten partner reaguje nebo nereaguje, ale i to, jestli si děláme nějaký pomocný systémy, webový od Mariana a podobně, že vlastně všechny tyhle ty kroky vždycky musí mít tuhletu jednu vlastnost a nemají lidi, tak vlastně je to práce poloviční. Ono, to zkvalitňování dat je takový, my ho děláme, respektive dělali jsme to, když jsme narazili vysloveně na nějaký velký problémy, protože třeba některá schránka byla hozena, já nevím, o 2-3 kilometry jinam, než ve skutečnosti byla, nebo byly nějaké další takovéhle věci, tak my jsme to té poště hlásili. A opět narážíme na to, že Česká pošta funguje na každém depu jinak. Jo? To znamená, některému depu to nahlásíte, respektive se to nahlásilo přes nějakou centrálu a obratem v druhém měsíci je to opravený. Jo? A na nějaký depo to nahlásíte a padne to tam jak do studny, a jsou spokojení zkrátka s tím, co mají, protože jim to vyhovuje. Jim vyhovuje, že zkrátka jim to ten pošťák někde najde. Když vezmou někoho novýho, tak mu to ukážou. Pozici tu vůbec neberou, protože jako pošťák to má znát na místě, že jo? Ten
No, ten jako jestli, s nějakou navigací dovolíš, se nemá obtěžovat. Já si dovolíš ten příklad té České pošty, kdy vlastně my jim to zkvalitňování těch dat děláme tím způsobem, že jim někde pošleme nějaký e-mail, nebo ty jim posíláš nějaký e-mail. Je vlastně jedna z těch nejhorších metod. Že jo? Správně by to mělo být tak, že my ta data zkvalitníme u nás, v té naší databázi, a nabídneme jim, aby oni si zpětně komparovali. A jo, ona ta nabídka byla, ale oni jako v celku moc zájem, jako praktický zájem nemají, jo? Protože opravdu i ten soubor, který oni poskytují, já se čím dál tím víc nemůžu zbavit toho, že ten soubor je z části dělaný tím stylem, že oni sice asi nějaký svůj systém mají, ale půlka těch informací funguje jenom na jednotlivých pošťách, jo, protože třeba ani velký depo to nemá centrálně. Velký depo pod tím má schovaný taky ty jednotlivé pošty, které to objíždí. A nemůžu se zbavit dojmu toho, že ten faktický data té České pošty existují někde na nějakém papíře, který má ten pošťák napsaný. Jo. A že zkrátka ty data jsou jenom to, co ten pošťák prozradí šéfovi.